Takže dneska jsem si byl na Soutoku a koupil jsem si tenhle karavan za 385 dílků. A dneska vám ukážu, dneska vám tady postavím. Takhle to pak bude vypadat. Jestli to nejde otevřít, dobrý. Už to tady... Tady to máme pytlíčky. Má to jeden pytlík. 3 pytlíky. Tady máme návod. Tady máme pak nějaký nálepky. Tady máme návod. Začneme prvním pytlíkem. Vysypáme světlo, aby se nám to nestratilo. A začneme stavět. Bude asi i malej. Stop. Takže je ta maminka nějaká. Vysypáme si další jílky. A půjdeme ji postavit. Už nám tady nějaký dílky vypadly. Takže jaký tam dáme? Tohle třeba. Dáme tam tělo. A nohy. A teď najdeme krása. Máme ho tady. Hvězda našeho večera. A ještě nějakou kytaru. To máme. Stop. Umí hrát na kytaru, mají, já taky, takže máme toho docela společného. Takže máme prvního panáčka. Hezký. Polášíme si ho a budeme stavět nějaký oheň. Připravíme si první úplně všechny dílky. Kolikých máme? 4, takže ještě. Jeden, 4 a 5, 6, 5 a 5. Teď si to sestavíme, tyhle ty kameny. Takže takhle to musíme sestavit. To máme hotový 3, 2, 3. Si tam vezmeme díly. Tak. Takhle se tohle dá líp. Už bude mít skoro hotový oheň, hezký.
ještě ty plameny. Tomu dáme. Tak, takhle. Tak mi to tam nejde. Takhle. Takhle. Teď si to dáme k té holce hrát. No, tak to máme hotový. Jak? No, tak už jsem to doskládal asi po 2 hodinách. Vypadá to docela hezky. Tady ta madam nebo Fanny má croissant a kytarku na začátku. Pak jsem poskládal novýho panáčka s miminkem. To jde jako takhle vyndat. To mě hezky překvapilo. A jde i vyndat to miminko. Tam zase zpátky dám. No, to se mi hodně líbí. To bych jsem označil jako dobrá věc na tomhle. Je tady nějaký ten stoleček s ohněm a teď se koukneme na karavan. Takže má to vyndávací střechu. To mě docela zaujalo. Mají i hezkou ze zhora. Tady takhle. Pak jde otevřít i takhle dveře venkova. A jezdí to i, to je taky hodně dobrý. No a pak má otevírací záchod. Má tu pak palandy, to je pro miminko. Má tu kávovár. Pak tu má nějakou kávu tady už hotovou. No. Pak má to otevírací dveře. To je docela dobrý. Ty nálepky jsou docela hezky nalepený podle mě. No. A pak ten vršek má i okno otevírací, co mě už hodně zaujalo. A pak, když chcete tam dát třeba to miminko, tak jemu se to dává za tohle a pak ho to drží ještě ve vzduchu. A to je o hodně lepší. No a to už po dnešek bude všechno. Dejte like a odběr a uvidíme se u příštího videa. Nashledanou.